Bursite. A jsem tu s Montym Pythionem na jeho servery a budeme mít novou stránku jménem Craft Movie. Pozdrav. Nazdar. Teď jsme Přijďte ty, Skéťo. Teď jsme volali z Brašulí a jsme na Techie servery. Ano, na mém. Brašule, to je taková vězba. Ne, vole, to je taková spíš kráva. To je takový pindia. Hej, a teď mám pěkný zásek. Já mám taky, no, taky. Ne, natáčíš? Jo. Tak jo. Ale tak nic se neděje, že? Ne, vůbec. Ne, vůbec. To je epický, tyto bloky. Počkej, já Hej, se to je najdu. pěkný, Monty. Já se najdu v tom items, počkej něco. Too many items. Nedávej to sem, do piči. Do piči, vole, nedávej to sem. Jinak budu točit teďka s Montym Hunger Game. Yes. A já tu ano, seš tu spolumajitel. Na tomhle místě jsem první a počkej, kde jsem já? Rocker 66. Hele, a tady jsem já. Dad, vypadni, vole. I'm tvoje láska. Fuj, vole, ty nejseš Cinderella. Fuj. Fuj, ale proč to na tebe dělám? Fuj. Ok, jsem tady. Počkej, já jdu zabít tohohle zmrda. Jsem. Takže my si pokakáme dneska, jako takhle budeme kakat, jo, jinak jestli vám to nevadí. Já zničil Cinderella místo, sakra. Debile! Armageddon. Monty, jde mě slyšet pěkně? Takže my to teďka střihneme a potom se vám ozveme. Takže Bursite. Takže jsme zpátky zase jsme tady zpátky u Techie serveru, je tady zase se mnou tento Monty Python. Čau. A teďka si půjdeme postavit dům. Ano. Najdem si nějaký pořádný místo. Počkej, já to savenu, protože to saveu po každý půl minutě. A to ty savenu, abych nebyl v pozadí. Oh my god, co to tu je? No jo, jinak iPina, pokud máte Techie, tak můžete si s náma zahrát. iPina bude ano, a je to jenom pro originálky, nebo jestli ho máte kreknutej, já ho mám samozřejmě originálko. Já taky. Oh yeah. Takže to bychom si asi neviděli skiny, viď? Jdeme si na sexy skin. Já se asi taky změním. Jo, a jestli si říkáte, že tady mám kus Steva, tak to je jako, že to je maska. Jo, a pěkně elektronická. To je jedno. Jo, koukneme se na spaven. Ok, tak můžeme ukázat spaven, tady napíšeme jméno SOP a jsme na spavenu. Tady, no tady se to nehodí ten olej. Ale jo, je pěkné. Jak budou lidi přicházet? Aha, tady. Tak tady ne už, no. A je tu Mišuli. Je Mišula na Skypeu, jo? Jo. Nějak si můžete všimnout, že jsem tu zapojil počítač. Ano, a já jsem začal psát. Jinak zapojení je velmi jednoduchý počítač, vidíte, jenom tady takhle vlastně zapojíte takovou. Vidíte tady vlastně takhle. Tady je tam unármeč, nějaký z dobrý, jinak nic jiného tu není. Neuděláme z toho stavění domu timelapse? Můžem, no. Ale dneska ještě ne, takže potom. OK. Jinak, budeme mít novou stránku, takže Craft Movie, že? Ano, a teď jsem se domlouval s Harum, že budu sponzorovat jeho server Recordcraft. Takže dá, choďte na něj. Ano, jsem sexy. Za každý dolar vám poskytnu nějaké... Jestli budete po mně žádat, jestli budete po žádat, aby vám dal Skype na Haru, nedáme. Ano. Lebo nejsme buřcajkové. Buřcajk. Počkej, teď mi píše Haru. Píše? Ne, pořád mi neodepsal. To je problém, Monty. Ne, tohle nechci. Takže můžu si ukázat takový to zapojení toho klasického počítače. Vlastně si takhle máte ty počítače tady. Prosím tě, já bych jsem udělal jenom v tomhle baráku, co tady máme. Já chci tady jenom ty počítače a takový ty věci.
Víš, jaký myslím? Jo, tady máte, takhle si to zapojíte, prostě, že dáváte takhle, pak myslím, Ne, to pič. pak je to takhle, pak je to takhle, takhle zapojíte obyčejně počítač. A můžete si ještě počkat, tam udělám warp. Warp PC se to bude jmenovat. Dívej, já furt slyším nějaký zvuky a pěkně mi vadí. Takový to. Napiš warp PC. Set home. Napiš warp PC. Ještě tady děláme PvP, ne? Ale tak jo, můžem. Home. Jinak multifrakce semka dáme, ne? Čekej. Tady vidíte to zapojení PCčka. A asi multi někam musel jít. Takže, jinak dávejte mi prosím lajky, dávejte lajky i Makár Movie. A já nevím, co dál říkat. Kde mám stipendium? Kde to je? Tady úplně nevím, aha. To je sexy. Udělám tu deskriptivku. Jinak lidi, já to teďka zase možná střihnu, až bude Monty zpátky, tak se vrátím. Já zatím Buchcajk. Čau lidi, já jsem zpátky a ten Monty musel odejít. Takže to budu teďka sám. A víte co, já to možná i ukončím. Takže pozdravujte doma a Buchcajk. Čau.